Tak přesně takhle jsem se tvářil, když jsem dostal pozvánku na Peťa Kuča Night. Ahoj, já jsem David, jsem moderátor a taky videomaker a nedávno jsem dostal pozvání promluvit na sérii přednášek nebo řečí na Peče Kuče. Kdybyste to náhodou neznali, tak je to vlastně večer, kdy se sejdou inspirativní řečníci, kteří mají co říct a mluví na formátu 20x20. To znamená 20 fotek, 20 slajdů a na každý 20 vteřin. Pěkně to odsejpá, pěkně to utíká a každá z těch řečí bývá velmi a velmi zajímavá. Já jsem si řekl, že to, co jsem si připravil, by byla škoda nechat zaznít jenom na tom jednom večeru a tak o tom natáčím právě tohleto video. Moje řeč se jmenuje Algoritmus v trenýrkách a je to takovej kritický pohled na naši společnost skrz algoritmus sociálních sítí. Je to vlastně pohled to, jak já vidím sociální sítě. Můžete s tím souhlasit, nebo třeba taky ne. Klidně mi k tomu napište něco dolů do komentářů. Jestli je všechno jasný, tak jdeme začít. Tak ještě jednou, ahoj, já jsem David a takhle mě vidí umělá inteligence. Právě tady vidíte naše studio Hitradia FM+, naše nový studio a spoustu věcí, které tam jaksi jako nepatří. Třeba kamera nebo dron a různý světla. Jsou to věci, které by tam ještě před pár lety nebyly. A to z toho důvodu, že já bytostně věřím, že každý z nás se může změnit. Asi ne úplně takhle, ale každý z nás ze sebe prostě během několika let může udělat úplně novýho člověka. Vy možná teďka si přemýšlíte, která z těch dvou fotek je upravená AIčkem, ale kdybyste si měli zapamatovat jednu jedinou věc a dát vám motivaci pro to, tak je to to, že každý z nás se může změnit. Mě změnila tahle ta potvora. Ano, změnil se celý svět a změnil jsem se i já za covidu, během karantény koronaviru. Ano, někdo z nás začal v karanténě chlastat, někdo stloustnul a někdo se naučil něco novýho. Mně se povedlo úplně všechno. A to, co stojí za zmínku, tak je střih videí. Tohleto je logo programu, který já používám, jmenuje se Final Cut Pro a byl bych strašně moc rád, kdyby ho používalo víc lidí. Proč je bombový a proč je skvělej, to si nechám na někdy jindy, ale edit videí a jeho střih tak může působit velmi složitě. Kde se to naučit? Právě tady. Tohle je místo, kterému já říkám YouTube University. Na rozdíl od školy má jednu obrovskou výhodu. Nemusíte nikam chodit, stačí si prostě jenom sednout, pustit si nějaký video a začít se něco učit. Na YouTube je opravdu všechno, od návodu na to, jak plést, až po návod na to, jak si prodloužit penis. Mimochodem, tohle video má asi 1,5 milionu zhlídnutí. No a právě tady už vidíte naše studio, to, kde já právě teďka jsem. Tohle je studio PS, protože střih videa vede ke kamerám, kamery zase ke světlům a světla třeba k mikrofonům. A když tohle všechno máte, tak je fajn dát to pod jednu střechu. Nám se to povedlo. A je to takový můj splněný sen. Sen, který by se ale nesplnil, kdybych neměl tyhle ty lidi, který právě teďka vidíte. Tohle jsou lidi, kteří mi v nějaký daný okamžik dali důvěru. Řekli mi, jo, hele, to, co děláš, to stojí za to. A já jim za to neuvěřitelně děkuju. Najděte si skvělý lidi, kteří vás budou podporovat a pak změníte celý svět. Dost sentimentu. Teďka ta věc, kvůli který mě asi pozvali na Peťa Kuča Night. Právě tady vidíte analýzu mýho YouTubeového kanálu a zdaleka nejdůležitější na tom celém je to číslo nahoře v rohu. 1,1 milionu zhlídnutí. Slovy Jiřího Paroubka, kdo z vás to má? Kdo z vás to má, přátelé? Jakmile začnete působit na sociálních sítích, tak se dřív nebo později setkáte s pojmem algoritmus. Dřív o něm mluvili jenom nějaký ajťáci z Matfisu. Dneska o něm mluví a popisuje ho úplně každej. Já jsem se rozhodl, že si ho zkusím představit. Podle mě je algoritmus jako osoba, do který se integrovali úplně všichni uživatelé sociálních sítích. A právě takhle podle mýho vypadá. Je to takovej starší, už drobet, obézní, prošedivělej muž, který se na vás nikdy, ale opravdu nikdy nepodívá. Oči má totiž jen a jen pro obrazovku. Jen a jen pro svůj mobil. S mobilem v ruce se schovává na záchodě před celým světem a možná taky i sám před sebou. Je to taková odmocnina muže. Člověk, který prostě jenom vysedává, čučí do toho telefonu a myslí si, že z toho svého záchodu, kde se mu už dělají hemeroidy, ovládá celý svět. A myslím si, že má čím dál tím víc a víc pravdu. Říkám mu algo.
Algo je někdo, s kým byste na pivo jít určitě nechtěli. Rozhodně ne. Buď by vám nic neřekl, a nebo byste se dozvěděli až moc. Algo je člověk, který konzumuje pořád to samé. Ty samé filmy, tu samou hudbu, to samé jídlo, to samé pití. Neschopen vystoupit z kruhu. Maximálně ho o něco rozšířit. Algo je člověk, který zdaleka nejvíc miluje hejty. Někdy mám pocit, jak kdyby měl nějaký detektor nasraných komentářů a chodil s ním po sociálních sítích a když se mu to rozpípá, pip, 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 tak řekne, aha, tady se někdo hádá, to ukážu celému světu. Na tyhle ty lidi si posvítíme. Algo je člověk, který každý večer usedá do svý osamělý ložnice, sedne si na kraj postele a honí si péro u statistik. Vážně, Algo? To je absolutně smutný. Když se na něj podíváte, tak je to člověk, který nikdy nic nevytvořil. Pouze dokáže měřit, nebo spíš poměřovat. Jenom samá suma a průměr. Tak právě tenhle ten člověk rozhoduje o tom, co je a co není úspěšný na sociálních sítích. Tomuhle člověku se my snažíme zalíbit. Kvůli tomuhle člověku děláme debilní tanečky na TikToku. Směšný. Algo je někdo, před kterým se klaní tisíce a tisíce lidí. Vzývají ho jako nějakýho boha a strašně úporně se snaží zaujmout jeho pozornost. Ahoj, já jsem tady, prosím tě, všimni si mě. Ahoj, koukej na mě, tohle to jsem já, ukaž mě celému světu. Možná to teďka vypadá, že se těm lidem i vlastně celému algoritmu sociálních sítí vysmívám, ale není to tak. Víte, já mám pocit, že se v něm vidím. Až moc dobře. Minimálně s ním sedím na tom samém záchodě. I já mám vytlačený důlky do nohou od svých loktů, jak pořád sjíždím a scrolluju něco na sociálních sítích. A v tenhle ten moment si možná říkáte, o čem to tady sakra mluvím, co vám to chci říct. A možná si to říkáte správně, protože já jsem vám na začátku celý téhletý řeči neřekl, že já tady mluvím hlavně sám k sobě. A kdybych si měl pošeptat do ucha nějakou radu, bylo by to: nesnaž se lézt algoritmu do zadku. Nedělej to, opravdu. Dělají to lidi před tebou a budou to dělat lidi po tobě. Nic s tím nezměníš. Je to úplně na prd. Prostě Algo už má v zadku takových lidí, že tím nakynul do neuvěřitelných rozměrů. A jestli chceš na sociálních sítích drobet vystoupit, buď sám svůj, buď přirozený, buď autentický a hlavně v tom vydrž. Jenom takhle se totiž ty nebudeš muset klanit před algoritmem, ale třeba se jednou algoritmy budou klanět před tebou. Tohle byl můj kritický pohled na naší společnost skrze algoritmy sociálních sítí. Možná s tím souhlasíte, možná jste se v tom viděli. Možná si říkáte, to je absolutní nesmysl. Já to takhle vnímám, já to takhle vidím. Neprezentuju to jako nějakou univerzální pravdu. Ale kdybyste si o tom chtěli se mnou pokecat, tak jsem tady pro vás k dispozici v komentářích. Díky, že sledujete a odebíráte tenhle kanál a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Čau.